O víkendu hráli své zápasy na Litoměřicku také fotbalisté. Zástupce nejvyšší soutěže, třetí ligová roudnice nad Labem, ještě v 90. minutě zásluhou hrdličky vedla nad Admirou Praha. Přesto se ze tří bodů neradovala. Ve druhé minutě nastavení Admira z penalty vyrovnala a utkání tak skončilo plechtou 1-1. Roudnice se letos nedaří a z 12 body až třetí od konce tabulky. Divizní kopaná se o víkendu hrála ve Štětí a v Brozanech. Nováček ze Štětí pomalu ztrácí dech. V zápase, který sledujete, o víkendu doma ztratil body se Slavojem Vyšehrad, když prohrál 0-2. Brozany v neděli hostili regionální derby. V napínavé přestřelce nakonec zvítězli o jedinou branku nad Lovosicemi. Brozany jsou v tabulce divize B na desátém místě, Štětí na jedenáctém a Lovosice zatím okupují třináctou pozici. O čelo krajského přeboru bojují FK Litoměřice. V neděli změřili síly se 13. kadaní. V napínavém souboji nakonec Litoměřice prohráli na penalty, když zápas skončil 1-1. Nováček přeboru Melešov doma zdolal silný celek z Bíliny. Litoměřice jsou v tabulce druhé jen o skóre za Krupkou. Melešov se drží na desátém místě.